Ahoj přátelé, dneska si připomeneme a prakticky si ukážeme, proč je tak strašně důležitý dodržovat správnou techniku řezu. Pojďme na to. Tady máme takovou mladou meruňku, kterou jsem dostal do opravy a podívejte se, jak na ní ty řezy vypadají. Tady máme na ukázku jeden, tady další, tady se podíváme na další. Vidíte, že prostě o řezu na větevním kroužek nemůže být ani řeč. Ještě si ukážeme jeden. Tady se to při řezání asi zatrhlo a podívejte se, co ten zátrh udělal. Takováhle obrovská puklina, kterou se ten strom marně snaží zarůst. Takže pokud tohle je i váš případ, začněte po sobě ty čípky opravovat. Já jsem začal tadyhle, vidíte, bylo to stejně roztřepený jako na minulých řezech. Tady už je to zakrácený pěkně, bez přesahu na větevní kroužek. Stejně tak tadyhle, tady úplně stejný případ. Zase přesně na rozhraní dvou větví, jenom tak má ta větev šanci tuhle ránu zahojit, nepustit tam další bakterie, další houby a časem ten strom prostě si s tím poradí a bude v pohodě. Na druhou stranu, když ty rány necháte takhle, tak sami vidíte, co to dělá. Jednak se takováhle rána nikdy nezahojí, fakt jako říkám, nikdy nezahojí. Tímhle čípkem roztřepeným se dál šíří, dál do toho stromu houbové choroby. Tady, podívejte se, to navazuje už hnilobou a kleotokem. Další nezahojitelná rána. Stejně tak třeba tadyhle. Takže opravdu myslete na to, že na té technice záleží a pokud tom ještě nemáte úplně jasno, podívejte se na moje video o technice řezu na větevní kroužek. Zatím se mějte krásně a ať vám to roste. Ahoj.